Dobrý den, v tomto krátkém videu vám ukážu svůj náhled na akcie pro rok 2019, nějaký můj ekonomický náhled, výhled a jakým způsobem já osobně s tím budu pracovat. Nejdříve se trošku ohlednu v rychlosti, co se stalo v roce 2018. Oficiálně teďka to slyšíte ze všech stran, kdy pokračuje ekonomický růst, ale dochází k jeho zpomalování, ať už v Americe, v Asii, anebo globálního ekonomického růstu jako takového. Tato tabulka to vlastně reprezentuje, kde vidíte, že to zpomalování jako takové nejvíce dochází na evropském kontinentu a v rozvojových zemích. Dochází ke zpomalování ekonomického růstu i v Indii, v Číně, i když tam pořád se oficiálně, podle oficiálních čísel, nacházíme nad 6%. A jde vidět, že v posledním kvartále jako takovém opravdu k tomu zpomalování došlo. Šlo to vidět i na hospodářských výsledcích a u některých automobilek, nebo gigantů typu Apple, anebo Samsung a tak dále. S tím souvisí ale při zpomalování ekonomického růstu nárůst inflace, což ukazuje tahle ta tabulka, kde právě k té v roce 2013, 14, 15 globální inflace klesala, 2016 docházelo ke stabilizaci, 2017 potom a 2018 dochází k inflačnímu růstu. Co se týče těch roků 2019, 2020, 2021 a tak dál, tak tam se očekává zatím stabilizace. Nicméně centrální banky jako takové na to musely reagovat a začaly zvedat úrokové sazby nebo minimálně stahovat tu likviditu, kterou v předchozích letech do toho trhu dostali. A to je právě dle mého názoru to, co rozhoduje aktuálně o tom vývoji vlastně koncem roku 2018, kde akciové indexy spadly výrazně po celém světě, tak to souvisí s tím, že Evropská centrální banka, Bank of Japan a Fed v tom předchozím roce ukončovali nebo snažili se snižovat tu svoji bilanci, nebo minimálně už nepumpovali tolik peněz do ekonomiky, ale třeba Fed, který zvedal úrokové sazby, a vlastně aktivně už tu inflaci, aktivně už tu svou bilanci snižoval. Jaké jsou teda z tohohle scénáře pro rok 2019? Jde to vidět už z posledního kroku čínské centrální banky, která napumpovala do trhu likviditu a pomohlo to zatím k uklidnění akciových trhů, které se odrazily směrem nahoru. A celkově bych to vyhodnotil jako dva scénáře. Buď to bude pokračovat stahování likvidity a zvedání úrokových sazeb a snaha řídit rostoucí inflaci. To vidíte v současnosti i na cenách domů, mzdové inflace, to znamená růst platů, ale což bude způsobovat právě návrat trhu ke svému fundamentu a může to právě vést k eskalaci propadu na trzích, protože odejde z toho trhu, aktivně odejde právě z burzovních trhů ten aktivní hráč, který garantoval vývoj těch akciových indexů právě navyšováním své likvidity. To je první možnost. Pak už je otázkou, kde vystane nějaká černá labuť, která právě tu citlivost těch trhů jako takových právě roztočí do nějakých větších propadů. Ta druhá možnost a podle mě zatím nejpravděpodobnější je pozastavení růstu sazeb a stahování té likvidity. V případě razantnějších pohybů, propadů, tak se budou snažit centrální banky tomu pomoci. Viz teďka krok čínské centrální banky a pohyb v takovém rozpětí, kdy ten trh bude střídat období růstu a období poklesu. Což bude mít dopad na to, že už nebude stačit cokoliv koupit a jenom to držet, ale opravdu bude potřeba pracovat s tím načasováním a s výběrem jednotlivých akcí anebo ETF anebo jiných trhů do právě portfolia. Třetí možnost, kterou jako lze považovat jako možnou, tak je masivní podpora ekonomického růstu, že centrální banky otočí o 180 stupňů a budou podporovat trhy, podporovat burzu, podporovat ekonomický růst. To momentálně ale jako masivně vidím zatím jako nepravděpodobnou možnost.
To, co je pro nás podstatné, na co se chci zaměřit, jsou aktuální trhy jako takové. Americké akcie, reprezentovány americkými akciovými indexy S&P 500 a Dow Jones Industrial Average, se dostává teď momentálně k silným rezistencím. S&P právě v té oblasti 2640 až 2680, kde jsme nyní, tak se rozhoduje o budoucím vývoji pro následující týdny, možná měsíce, protože jsme se tam dostali po té intervenci Čínské národní banky, tak jsme se dostali zpátky tady do těchto rezistencí a bude velmi důležité, jak ten trh s nimi naloží. Dobře to jde vidět i na Dow Jones Industrial Average. Tady vlastně vidíte i tu rezistenční oblast, silnou oblast, která je referenční od začátku roku 2018, kde máme teď momentálně rezistence. Velkou pravděpodobností a šancí je teďka odražení směrem dolů. To je teďka nejpravděpodobnější scénář. Odražení od té oblasti 24 800, kde magnet úroveň zatím v současnosti vidím na 23 300 a přechod do rotace. Druhým scénářem je, že zůstaneme rotovat u té úrovně 24 800 a budeme čekat na nové impulzy. Nicméně máme tady ty rizika, což je další jednání o Brexitu, což vlastně ukazuje, jakým způsobem budou dál rozdány karty v Evropě. Rekordní pokuty, víc teďka aktuálně Google, který dostal rekordní pokutu za porušování GDPR. A samozřejmě to jsou další čísla, další informace o zpomalování čínské ekonomiky a o dalším vývoji. Takže teď momentálně je dobré sledovat, co dělají americké indexy, nejenom americké indexy. Pokud bychom se dostali razantně nad 25 200-300 bez nějakých korekcí, tak pak je ve hře to, že ta intervence stačila a bude pravděpodobný ten scénář číslo 3. Já osobně teda teďka se stavím s menšími pozicemi na stranu shortu a spekuluju vlastně na odražení směrem dolů. Německý akciový index je na tom velmi podobně. Dostali jsme se až do té oblasti první rezistence 11 300, odkud očekávám taky zastavení odražení dolů, kde jsou silné rezistence, se kterými se ten trh musí poprat. Magnet úroveň teďka momentálně je 10 600, 10 800. Evropská ekonomika je na tom hůře, musí čelit daleko více výzvám právě i z pohledu Ruska, nedořešeným dluhovým problémům v Řecku, Itálii a Španělsku, takže osobně i více spekuluju na pokles právě u evropských indexů, nejenom FDAX, ale i celoevropský index a tak dál. Takže toto je náhled můj na budoucí vývoj. Budu sledovat v nejbližších dnech, týdnech a měsících, co budou dělat centrální banky, jak na to bude reagovat trh. To je podle mě to klíčové, co bude rozhodovat o dalším vývoji nejenom amerických akciových indexů. Pokud přijde další podpora, budou pozastavovat zvedání úrokových sazeb nebo naopak navyšovat likviditu formou nějakých separátních injekcí, tak to samozřejmě bude pomáhat akciovým trhům nahoru. A naopak, pokud se bude rozhodovat o dalším snižování úrokových sazeb a stahování této likvidity směrem k normálu, tak to ty akciové indexy začnou hodnotit velmi negativně. Takže to je ode mě vše. Díky a zase někdy příště.